Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u HOT, což je věštba z plamene a dneska tady mám svíčku, kterou jsem dostal od Bansory, když tady byla u mě na návštěvě a já jsem si říkal, že bych z ní mohl věštit, konec konců je spojena s krásnou delfíní energií, tak ta poselství mohou být tím nějak ovlivněná. No, netradičně se setkáváme takhle tváří v tvář, ale já myslím, že to vůbec nevadí. A já mám za to, že vy si teď můžete v duchu položit nějakou otázku. Položte si nějakou otázku. Nemusí to být teď tak úplně konkrétní, jenom se na něco zaměřte, na tu situaci, kterou řešíte, co je pro vás teď důležité, kde cítíte nějaké napětí. Kde cítíte nějaké napětí, kde cítíte, že nemáte úplně pravdu, kde cítíte, že si někde něco projektujete, zaměřte se na to, kde víte, že věci by mohly být jinak, kdybyste do nich třeba neintervenovali. Vlastně je to nějaké místo ve vašem životě, kde cítíte potřebu něco vyléčit, ale přitom víte, že byste nemohli léčit to, na co koukáte, ale pouze něco uvnitř sebe. Že s těmi delfíny já tam cítím něco podobného, jako je v Ho'oponopono, že teď potřebujeme nějakou informaci k něčemu, co vyzařujeme a co do té situace vkládáme, co ji přihušťuje, co znesnadňuje vlastně najít nějaké řešení. Tak. A pokud už tu situaci máte, tak jděte na srdce. Super. A můžete se se mnou naladit na tu svíci. A uvidíme, co nám k tomu přijde. Protože samozřejmě můžou vám přijít informace sami o sobě, ne vždy se musí ten vhled rozšířit mě. Jde o to, že pro ten vhled děláme společně prostor. Takže se může dělit na půl mezi mě a vás, nebo může být jenom na vaší straně. Jo, může tam dojít k uvědomění, protože se napojíte na pole tohle z toho YouTube kanálu, na jeho duchovní rozměr. A může vám najednou přijít, jo, to je přesně to, co mám udělat. A já cítím, že teď takhle máme spolu být. Chodí mi dvě slova, zničení všeho. Zničení všeho je uloženo někde uvnitř nás. Nějaká část uvnitř nás by všechno zničila. Jako takový záškodník. Vlastně, když se nám podaří vyladit se, očistit se, vzdát se věcí, které nám neslouží, tak pak najednou na povrch vystoupá to zničení všeho. Zničím své vyzařování, zničím svoji čistotu, zničím určitá sebedestrukce, která se uvnitř nás přirozeně objevuje. A když jí nevěnujeme pozornost, tak nad námi získává sílu, a můžeme mít potom vnější konflikt s někým, kdo té destrukci podléhá, kdo jí dává prostor ve svém životě. Ať už to znamená, že
se vyděluje od společnosti, už to znamená, že volí pro sebe ne to nejlepší, ale to, co mu dá momentální uspokojení. A abych já mohl změnit tu situaci, protože mi nevyhovuje, abych ji mohl změnit, potřebuju vyčistit svůj obsah, který chovám uvnitř sebe jako poklad. Dává vám to smysl, když to říkám? Něco jako, že můžeme se na toho druhého zlobit, jak chceme. Že nám zasahuje do života. Že nám dělá to, co nám dělá. Ale dokud sami v sobě nebudeme mít čisto, tak se to bude dít. Tak nás to bude zasahovat. Bude to zasahovat náš klid. A bude se to dít, protože můj vnitřní záškodník podporuje záškodníka toho druhého. Oni se v podstatě chytí za ruce, to je to, co já tu vidím. Se chytí za ruce. A skáčou si a radujou se spolu. I když já tady můžu být dotčený z toho, jak se ke mně ten druhý chová, i když mi chodí, že to nemusí být spojené s osobou. Že to může být spojené i obecně s nějakou situací, která se obrací v neprospěch můj. Obecné nastavení ducha kolektivu. Například. Budu mít dojem, že kolektiv se proti mně spiknul. A já budu ten, který stojí na okraji. A ten, který si to všechno ospravedlní. Protože mně se to děje a nemám s tím nic společného. Ale uvnitř mě je něco, taková chlupatá vlasová kulička třeba. Můžete si to tak představit, co ovlivňuje tuhle tu situaci. Takže teď ji zkuste vyndat. Zkuste si představit, že ji za sebe vyndáváte. Můžete si na to udělat meditaci. Můžete si s tou kuličkou pracovat. Možná nepůjde hned vytáhnout. Jenom cítím, že jsme měli spolu nahlédnout, že tam je. A teď ji pozorujte. Pozorujte ji teď, pozorujte ji zítra a nechávejte ji vystupovat z vašeho energetického pole, ne protože ji chcete odstranit, ale protože se na ní chcete podívat. Co všechno ta vlasová kulička, ten záškodník představuje? Jaké moje úzkosti, jaké moje obavy, jaké moje aspekty, které nechci vidět. Tak. Takhle vyjevila věštba z plamene pro dnešek. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.